Musím říct, že první poločas z naší strany je velmi dobrý. Je jenom škoda, že prostě nedokážem udělat víc než stav 1-0, protože si myslím, že těch šancí tam bylo víc a že jsme měli být produktivnější, ale byli jsme hodně aktivní, vlastně vytvářeli jsme si ty pozice, dobře jsme kombinovali. Je pravda, že soupeř tam měl nějaký 3-4 breakové situace, ale všechno to vycházelo z toho, že samozřejmě zase, když chcete hrát hodně ofenzivně, tak je tam i nějaká míra toho rizika. Nicméně druhý poločas si myslím, že byl z naší strany, zbytečně jsme hráli nízko, pozdě jsme dostupovali a určitě nebyl z hlediska z hry směrem nahoru tak kvalitní. To znamená, že soupeř držel potom víc balón, my jsme museli běhat víc bez balonu. Nicméně oproti utkání v Pardubicích tak jsme si podrželi vlastně to, že jsme soupeře nepouštěli do nějakých vyložených šancí vlastně a uhráli jsme to s nulou, takže škoda jenom, že jsme zase neproměnili vlastně, ať už to byl Siňavský, nebo to tam byl vlastně Pišta Mihálik, takže jsme nenavýšili vlastně to vedení na třeba dvoubrankový rozdíl, takže za mě důležitý vítězství a zejména díky prvnímu poločasu. Jdete do toho zpátého místa do Hlavy na Bohemku, jaká je to pozice teda? Prostě víme, že máme 2 body ztráty, taky víme, že vlastně jsme si to promrhali sami, na druhou stranu máme těžší sezonu než ta Bohemka, musíme to honit vlastně z toho podzimu a necháme to prostě plynout tak, jak to je, připravit se na každý zápas a bude důležitý vlastně, za prvé bude důležitý vzájemný zápas a za druhý samozřejmě, co sebereme vlastně s těma mužstvama v těch vzájemných zápasech, ať už to je Sparta, Slávě, Plzeň anebo Olomouc vlastně, tak co v těch zápasech, jaký budeme mít výsledky, takže pořád je to o tom, že obě mužstva se tam můžou dostat vlastně, ani Olomouc ještě není ze hry a uvidíme vlastně, komu se to podaří se do toho ty čtyřky vlastně probojovat. Dneska stylově rozhodl Rambo, který měl 3. zápas. Máš na něj radost třeba, nebo je to takový pěkný? Jako já mám samozřejmě radost za prvé, že tady takového hráče tady máme, protože to je odchovanec. Pardon, 300 startů vlastně za jeden klub, to je prostě jakoby opravdu výborný výsledek a jsem rád, že to dneska korunoval vlastně tou brankou a že se mu to takhle povedlo, že se mu to všechno sešlo. Nicméně já bych byl rád, ale kdyby se vlastně k těm obráncům přidali další hráči, vlastně, který by jsme potřebovali, by byli produktivnější, to znamená zase jakoby ty útočící hráči, dneska když si vemete, tak samozřejmě ten fotbal je o tom, aby ty obránci dneska jakoby třeba stříleli i ty góly, aby byli ofenzivnější, ale dneska zase tu akci vlastně nám udělá Kadlec s Petrem Rajberkem, že jo? Takže já bych určitě potřeboval, aby právě v tomhletom byli jiní, aby tam byli třeba 2 útočníci vlastně v podobě přihrávky nebo gólu, aby tam byli prostě, já nevím, středoví hráči, víc tlačili do střelby, anebo když máme takovýhle šance, aby jsme je prostě proměňovali, takže to bych si určitě přál taky, ale samozřejmě bavili jsme se o Peťovi Rajberkovi a já jsem, říkám, jsem hodně rád, že tady takovýto hráče mám a klobouk dolů před tím, že 300 zápasů za jeden klub je opravdu výborný ten a jsem rád, že to vlastně dneska se mu to povedlo se vším všudy.